Tak ještě jednou vás vítám, děkuji moc, že jste si dneska večer našli čas na to se dovzdělat trochu ohledně tvorby zákonů v Evropské unii. Proč o tom něco vím? Není to jenom proto, že aktuálně jsem europoslankyně, ale taky proto, že jsem to vystudovala na Masarykově univerzitě, konkrétně Evropská studia a mezinárodní vztahy, takže sice si nedávám veškerou znalost na svůj hrb, nicméně nedali by mi ty státnice, kdybych o tom nevěděla aspoň něco. Takže doufám, že budu schopna to i nějak předat. Než přejdeme přímo k tomu procesu tvorby legislativy, tak potřebuji začít malinkým úvodem, protože nevím samozřejmě, kdo tady dneska poslouchá nebo bude poslouchat, kdo jakou míru znalosti máte ohledně toho, jak Evropská unie aktuálně funguje nebo jaký má instituce. Takže tohle zkusím projet, co nejrychleji to půjde. Jak tedy tady vidíte, je tady takový trojúhelník moci, jak mu říkám, a to je Evropská komise, Rada Evropské unie a Evropský parlament. Evropská komise je, řekněme, z hlediska té legislativy taková nejprominentnější a nejznámější, a to proto, že ona má takzvanou legislativní iniciativu, tedy ona je ta první, která píše ten návrh, píše ten draft a podobně. Rada Evropské unie, jo, Evropská, no, já se k tomu dostanu vteřinku. Rada Evropské unie a Evropský parlament následně až tyto návrhy vlastně od komise čtou a nějak se k ním vyjadřují a pokud se shodnou, tak je to schválené, pokud se neshodnou, tak je tam spousta dalšího procesu, který za chvíli popíšu. Co je důležité vědět i z hlediska toho, o čem budu mluvit později, ohledně toho, vlastně kdo má jaké pravomoci, tak Evropská komise je tvořena komisaři. Teď budu hodně zjednodušovat, necitujte mě nikde, ale dali by se označit, kdyby se dala paralela k vlastně české vládě, tak je to něco jako ministři. Mají prostě, jsou zodpovědní za svoje konkrétní rezorty, tam třeba komisař pro nějaké životní prostředí a podobně, nebo komisař pro zemědělství, rybolov a podobně. A ti v tom určitém rezortu zpracovávají prostě ty návrhy legislativy. Jsou nominováni svými vládami, vždycky jeden komisař za každou zemi, za naší je to Věra Jourová, možná jste ní slyšeli. Ta se věnuje konkrétně právnímu státu, svobodě médií a spadají pod ní třeba i dezinformace. Takže vlastně to nominují vlády, to je důležité pak, až budeme mluvit o diktátu z Bruselu. Rada Evropské unie se skládá z ministrů vlád členských zemí, z těch už jako konkrétních ministrů. Konkrétně třeba, když tedy se řeší něco ohledně zemědělství, nejdou jednat všichni ministři ze všech členských zemí, ale jdou jednat pouze ti ministři zemědělství z těch zemí. Takže je to takhle opravdu rezortní. Takže tím jsou národní státy taky reprezentovány. Zdravím mimochodem všechny příchozí. No a pak je tady Evropský parlament samozřejmě, ve kterém sedím já. A tam jsou přímo volení europoslanci, jsou přímo volení občany. Je to jediný takhle volený orgán. A ten samozřejmě sdílí tu pravomoc. Také se říká, mělo by to tak být, není to tak vždycky, ale že Evropská komise zastupuje zájmy Evropské unie jako projektu, Rada Evropské unie zastupuje zájmy národních států v tom projektu a Evropský parlament zastupuje zájmy občanů v tom projektu. A takhle se snažíme v tom trojúhelníku moci domluvit. Vždycky zmiňuji i existenci Evropské rady, i když pro legislativu teď nebude mít úplně vliv, ale chci, abyste to odlišovali, protože se to hodně lidí plete s radou EU. Evropská rada je vlastně orgán, který je, řekněme, strategický. Určuje to hlavní směřování Evropské unie. Zdali se změní to, jak se chceme rozrůstat, nebo jestli se právě třeba zavede společná měna, kdy se o tom rozhodovalo, nebo jestli chceme být federací, nebo naopak snížit míru společných aktivit. Prostě tam jsou hlavně premiéři a hlavy státu a ti rozhodují té strategie. A ty teď pro nás nebudou důležití. Rychle přejdu jenom na další slide, jenom abyste tušili, kdo to teď vede, protože jsou to vlastně nejdůležitější osobnosti v Evropské unii a hodně lidí o nich neví. Komisi teď vede Němka Ursula von der Leyen, o té jste možná slyšeli.
což také něco vypovídá o důležitosti komise. Evropský parlament je veden Italem Davidem Maria Sassolim a Evropskou radu teď vede Belgičan Charles Michel. Pardon za vyslovené jméno. A Rada Evropské unie, tam předsedá každá země jednou za půl roku. My jsme byli, pokud vím, předsednictví 2009 a budeme znovu 2022. Teď je to nicméně řada na Německu. Tak. A teď už k té samotné tvorbě legislativy. Doufám, že jsem vysvětlila dobře, kdo co v tom trojúhelníku dělá. A tedy logicky začneme Evropskou komisí. Takže Evropská komise má samozřejmě vlastní iniciativu, tedy že ten komisař se na základě nějakého vlastního uvážení a rešerší týmu rozhodne, že bude usilovat o nějakou změnu nebo o nějakou novou legislativu. Nicméně je důležité říct, že ten návrh může podat několik dalších entit. Konkrétně investiční nebo centrální banka, z jakých asi logických důvodů, pokud je potřeba vytvořit nějakou rozpočtovou politiku, tak zrovna tyhle dvě instituce se k tomu opravdu musí vyjádřit a zároveň je logické, že by to mohly iniciovat. Náš parlament konkrétně můžeme o to požádat interpelací, to vlastně napíšu psanou otázku, měli bychom mít tento zákon, co uděláte, tím o to de facto jako žádám. Důležité je říct, že oni nemusí vyhovět, komise je v tomhle velice autonomní, ale jsou to možnosti. Potom žádost o návrh zákona určitého části parlamentu anebo zprávu výboru, což je nejčastější situace, kdy se prostě nějaký výbor, třeba pro životní prostředí, do své zprávy napíše, tato situace je urgentní, žádá si legislativu, prosím komise, udělejte s tím něco. Potom samozřejmě občané skrze občanskou iniciativu musíte na ní sehnat minimálně 1 000 000 podpisů z minimálně 7 členských zemí. Už to několik takových iniciativ získalo, následně komise se tím musí zabývat a musí vydat stanovisko, proč ano nebo proč ne. A nebo čtvrtina členských států taky může požádat Evropskou komisi, zda by se nemohla něčím zabývat. Takže je docela hodně možností, jak komisaře popohánět k práci, když, jak říkám, je to stále autonomní entita. Nicméně, čím větší nátlak, tím více samozřejmě musí přijmout zodpovědnost. Není to tak, že by tam mohli 5 let nedělat vůbec nic. Jakmile ta komise něco s nějakým tématem nebo výzvou přijde, tak musí oznámit, že se začíná připravovat nebo revidovat ten zákon a musí vyhlásit takzvanou veřejnou konzultaci. O tom jste někdy možná slyšeli, takzvané bílé knihy. To vlastně zveřejní, často se k tomu je trošku těžké proklikat, tady by určitě stálo za to zvážit víc transparence, nicméně musí tedy tu konzultaci zahájit a následně se k tomu vyjadřují občané, organizace, kterých se to týká, nebo typicky samozřejmě průmysl, který k tomu vydává spoustu stanovisek. To, co ta komise připraví, může mít několik podob. Nejčastěji používané jsou takzvané směrnice. Směrnice uvádí, jakého cíle musí ta země dosáhnout a za jakou dobu, ale ta implementace do národní legislativy je víceméně na té zemi. To znamená, že to není nikterak, třeba že by je nutili úplně k tomu přijmout něco naprosto beze změny a neaplikovat to na svoje vlastní prostředí. Proto se to používá nejčastěji, protože stane se to, co se stát má, je tam ten cíl, ale je to flexibilní pro nějaké úpravy. Co se používá asi jako druhé nejčastější, je takzvané nařízení. To znamená, že do určité pevně dané doby musíte implementovat to nařízení přesně tak, jak ho ta Evropská unie vlastně vydala. Není prostě šance už na žádnou změnu. Maximálně pokud si vyjednáte výjimky, ale to, k tomu se dostaneme, musíte být u toho vyjednávání taky. No a pak jsou různé další, ale ty nemají už takovou váhu, takže jenom zmíním třeba doporučení, kdy vlastně ta komise vydá, že stát by mohl nebo měl nějakým směrem jít, ale naprosto na něm, jestli to udělá nebo ne. Ale z doporučení se často může později za několik let třeba stát směrnice, když se to stane urgentnějším. Jen tak taková za mě perlička možná je, že
ta poslední komise Junckerova tak vydala jenom 396 takových návrhů legislativy nebo revizí, což je historicky poměrně málo, a on to taky sliboval, že chce dělat méně, za to efektivněji. Zatímco třeba ta předchozí Barrosova komise tak předložila 584 návrhů. Takže i to je možná nějaký zajímavý trend, který můžeme sledovat. No. Teď se dostáváme postupně k parlamentu, hned přejdu na další slide. Nicméně, když ta komise má za ní hotovo, tak to předkládá několika zase institucím, konkrétně Evropskému parlamentu prvně, potom se to dostane do Rady Evropské unie. Také se ten draft pošle ne úplně k připomínkování, ale k tomu, aby ho viděli členské státy, protože oni pak mají možnost, když tak vyjádřit, že s tím souhlasí z hlediska subsidiarity. A pokud je to něco konkrétní týkajícího se nějakých regionů nebo o hospodářství, tak se to ke konzultaci a připomínkám posílá i výboru regionu a hospodářskému a sociálnímu výboru. Ve výboru regionu za nás mimochodem sedí, nebo za nás, nejenom z Českou republiku, ale i za Piráty, Zdeněk Hřib, protože tam typicky právě jsou primátoři. A teď už tedy komise to napsala, je s tím spokojená, posílá to do parlamentu. Parlament má takzvané první čtení a to v odpovídajícím výboru. Takže, jak už jsem říkala, čehokoliv se to týká, tak ty výbory si to nějak rozeberou, aby se tomu konkrétně věnovali. Ty výbory si to rozeberou jednáním na úrovni předsednictev frakcí. Možná jste o teď nevím, jak moc mám popsat frakce, ale asi jste o nich slyšeli. My jako Piráti jsme v té frakci Zelení lomeno SA, ODS je třeba ve frakci ECR, Lidovci, Topka je ve frakci EPP, SPD je ve frakci ID, komunisté jsou ve frakci GUE a teď, jestli na někoho zapomínám, tak se mu moc omlouvám, ale myslím si, že ne. Pak je tam frakce SND, ale sociální demokracie tam momentálně není. No a na úrovni předsednictev tady těch frakcí, kde třeba u nás tam jako reprezentuje Marcel v té naší frakci Zelení, tak se vyjedná, který výbor si vezme co. Protože ono se to často překrývá. Dám vám jeden takový příklad, no, nejdřív to ještě projdu. No a posléze, co je to, co v tom konkrétním výboru, tak podle toho, jak silná je ta frakce, jak veliká, my jsme, myslím, čtvrtí nejsilnější, já jsem zapomněla na ANO. ANO je v Rýňu, tak omlouvám se. Podle síly té frakce, tak mají, řekněme, velice zjednodušeně takzvaný jako počet bodů, ten se jim postupně nastřádává nebo naopak utrácí za ty návrhy legislativy. A podle toho, pro koho je co důležité, tak si následně takhle může vyjednat s ostatními frakcemi a nakoupit zpravodajství. Zpravodajství znamená, že vy budete ten hlavní vyjednavač za celý parlament pro tu jednu konkrétní legislativu. Stejně jako ministr zemědělství za Českou republiku to bude dělat, tak vy to budete za celý parlament. Samozřejmě existují stínoví zpravodajové, což jsou zástupci ostatních frakcí, kteří to získají, ale ty nejsou nikdy tolik důležití, jenom dávají vlastně připomínky, ale vy jste ten, co to celé třeba přemění nebo napíše. Jeden příklad. Komise třeba vydala návrh ohledně terorismu online, návrh směrnice. Ten návrh získal výbor pro vnitřní trh, IMCO, protože upravuje působení. Vteřinku, nevypnula jsem si, ne, mikrofon mám stále zapnutý. Protože ten. Ale přeplasem toto. Ano, děkuji, já jsem viděla, že něco špatně. Jelikož ten upravuje působení poskytovatelů online služeb na vnitřním trhu. Ale protože se o to pralo více výborů, tak zároveň možnost takzvaného názoru k tomu dostal i výbor občanských svobod, takzvané LIBE. Takže na to byly vlastně dva zpravodajové, ale ten za vnitřní trh byl samozřejmě důležitější, ten za občanské svobody mu jenom přidával názor. No a to téma třeba je důležité pro tu frakci Renew a je třetí nejsilnější, nicméně nežádala si o zpravodajství už půl roku, neutrácela body a taky na rozdíl od ostatních má, vyjedná to s ostatními něco za něco a získá toho zpravodaje. V ostatních frakcích se pak vnitřním vyjednáváním, že se navzájem dohodnete, určí ty stínoví zpravodajové a v parlamentu začne práce. Zpravodaj potom připraví vlastně ty pozměňovací návrhy, nebo má možnost to i skoro přepsat, ale samozřejmě pak musí počítat s tím, že to možná neprojde, protože komise přišla úplně s něčím jiným.
A co je potom důležité, je, že v rámci toho výboru si musí najít podporu, prostě většinu. Není to o tom, že vy jste zpravodaj a tak to bude podle vás. Pokud se třeba stane, že je zpravodajem nějaká menší frakce, třeba právě GUE, kde jsou komunisti, nebo ID, kde je SPD, tak je možné, že lidé s jejich pozměňovacími návrhy ve většině spíš nesouhlasí. Se děje, jsou přece jenom na okraji a v menšině a potom tu většinu nedostanou a naopak ti stínoví zpravodajové tam protlačí svoje návrhy mnohem s nás. Takže je to prostě všechno i o počtu členů, o síle, řekla bych o demokracii. Ono to může znít trochu nefér, ale vlastně, když máte většinu, tak to znamená, že máte demokratickou většinu, ne, že jste někoho utloukli. Ta se pak teda dohodne na té výsledné podobě. A teď přichází ten proces těch všech čtení. Pokud se výbor a parlament dohodne, tak to postupuje do druhého čtení radě. Pokud to zamítne jako celek, řekne, ne, komise nám sem dala úplný paskvil, tohle nechceme ani pustit do toho druhého čtení, tak se proces zastavuje. Přichází tedy na řadu konečně Rada Evropské unie, to znamená ti ministři a další čtení. Takže rada čte ten návrh, který pošle Evropský parlament, ne od komise, už to pozměněné. Proto se tomu i říká vlastně už druhé čtení rady. Pokud se shodne s parlamentem, opět návrh se přijímá a je to hotovo. Změní-li rada něco nebo odmítne-li ho, tak se vrací do druhého čtení parlamentu. A když ho odmítne, tak stejně musí říct, proč ho odmítá, aby třeba v tom druhém čtení parlament mohl to pozměnit, upravit a nějak jako vyjít vstříc. No a pokud v tom druhém čtení parlamentu to parlament odsouhlasí, tak se legislativa stává platnou a neodsouhlasí-li to, může to zamítnout, zase postup se zastavuje, nebo zase navrhnout změny a vrátit to radě do druhého čtení. Pardon, teď druhé čtení rady, předtím bylo první. No a teď přichází to, že máme jenom takhle ty dvoje čtení vlastně, pak už jenom jako koncový proces třetího, hned se k tomu dostanu. Pokud se to zamítne v té radě, tak se svolá takzvaný dohodovací výbor. Nicméně už se to dlouho nestalo a děje se to hrozně málo kdy, protože dohodovací výbor, což je taková oficiální platforma na to se sejít, jako parlament a rada a domluvit se, už se moc nepoužívá. Používá se místo toho trialog. O tom jste možná slyšeli, ten pověstný netransparentní trialog, on doopravdy je, protože on není v žádné smlouvě Evropské unie ani v žádném předpisu. Nicméně je to prostě efektivní jednání mezi parlamentem, radou a typicky jsou tam i zástupci komise, často slouží jako takový trochu mediátoři, protože oni jsou ti původní navrhovatelé, ví, kam to chtěli směřovat a snaží se parlament a radu jim pomoci, ať se nějak dohodnou. A tohle často probíhá skrz celý proces, takže už někde na začátku druhého čtení můžete slyšet, že začaly probíhat trialogy, protože to není nikde pevně ukotveno, tak si můžou vlastně dohadovat, od kdy chtějí. No. Pokud trialogy nebo dohodovací výbor nebo druhé čtení je úspěšné, teda jenom tyhle dvě, tak to jde do třetího čtení a tam už prochází finální hlasování vlastně beze změn. Pokud to prostě neprojde, buď v parlamentu, nebo v radě, nebo v obou, tak to padne. Neděje se to moc často, trialogy i tahle dlouhá vlastně první, druhá, třetí čtení jsou docela dobrým nástrojem, jak se dohodnout, ale některá legislativa prostě může být tak kontroverzní, že se to nedohodne ani s největšími kompromisy a padne to, děje se to. Ale není to tak častý. Většinou k tomu dojde. No, a teď moje taky jako oblíbená část. Máme tedy přijato, budeme pracovat s tím, že jsme přijali nějakou legislativu. Ta vyjde v takzvaném věstníku Evropské komise a tam je právě určeno, jestli je to směrnice nebo nařízení, jak to mají ty státy implementovat, co je cílem a podobně všechno, co už jsem vám vlastně řekla. Co je ale teď důležité, je, že tu legislativu musí implementovat ještě ty národní vlády. Tedy, když se zase podíváme třeba například té teroristické směrnice o pardon, směrnice o teroristického obsahu online, tak přijde ještě do té české vlády, tam se na to podívá nějaké ministerstvo, teď si úplně nejsem jistá, které by se tomu věnovalo, možná vnitra, možná by se na to dívalo i částečně ministerstvo bezpečnosti a ti by následně se snažili to nějak zahrnout. Samozřejmě, kdyby to byla směrnice, tak to více, mají více flexibilní. No,
Proč je to pro mě extrémně důležitý tohle vám takhle jako zdůraznit a zmínit, tak vlastně na závěr bych řekla, je, že já jako europoslankyně, ale myslím si, že i jako občanka, že se vám to děje taky, slyším o tom takzvaném diktátu z Bruselu a jak něco Brusel diktuje a podobně, tak mi přijde jako hodně důležité zmínit, kolik možností vlastně v tom vláda i lidi mají. Nejenom, že tedy nominují ty komisaře, kteří by sice měli reprezentovat zájmy celé Evropské unie, ale mají prostě nějaký vliv na to, kdo tam bude sedět, tak zároveň jsou ještě v radě, která následně ty návrhy komise posuzuje. Zároveň mají možnost takzvaných žlutých a oranžových karet, jsme jak na fotbale, ano, ale kdy pokud se domnívají, že to porušuje zásady subsidiarity, tedy že tohle by měla řešit ta země, ne Evropská unie, tak to můžou nějakou poměrnou většinou zastavit. Zároveň ten zákon finálně implementují, takže je tam vážně hodně jako možností. Naopak si myslím, že až moc, protože potom na tom trpí právě ten společný projekt, ale o to s nás se na něj samozřejmě nadává. Nicméně tohle už je jenom taková ideologická notička, to všechno předtím byla objektivní fakta, ale je myslím důležitý to pro posuzování toho, co přijímáte z médií, z okolí, důležitý vědět. Takže demokracie je prostě práce, ale podle mě stojí za to. No a to bylo za mě vše, já jsem se to snažila udělat co nejkratší. Již diskuzi nebudu nahrávat, takže já tady teď zastavím nahrávání a moc děkuji všem, co se dívají na YouTube.